zkusit zahrát po mnoha letech a možná i dohrát, jestli mě to bude bavit, jako když jsem to hrál před hodně lety. Začínou hru, takže se do toho můžu rovnou pustit. Tady to intro můžu přeskákat, tu všichni znají. Jasně, radši budu řídit, já jsem na to expert. Pust mě za volant. Tak, teď. Musím dojet, ani nevím kam vlastně. Já jsem to předtím ani nehrál, jenom jsem to tak zkoušel, jestli to bude vůbec fungovat. Ani to fungovat na Windows 10 nechtělo. Ale nakonec jsem to jednak rozchodil a jednak jsem tam šoupnul i češtinu. Já jsem minul tuhle věcičku. Ale tohle město samozřejmě, dřív jsem ho znal jak vlastní boty, ale teďka už si ho musím připomenout. Vypadá to, že mám zajet normálně domů, tam, kde budu bydlet. Jo. Mám vězeňský hadry, takže se musím převlíknout. Nic zrovna neplně misi, můžu si uložit hru, jasně, tady můžu zaparkovat jedno auto. Tak už jsem převlíknutý. Luigi. Jedeme tam. Za Luigim. Ještě, že tady není Mario jako z Just Cause. Byl strašný. Trochu v protisměru, ale tady se na to nehraje. Nechci nikoho zajet. Zatím. Tady bude vchod. Dobrý. Luigiho klub. Já bych to nejradši odklikal, protože ono to stejně není moc záživný. No, ale možná to ani nejde. Uvidíme, jak mě to bude bavit. Ty ruce zafačovaný, ty. No, grafika je trochu jednodušší, no. Osumbal. Vyzvedni Máňu z nemocnice, pak jsem dovez. Jasně. Rozumím. Takhle se mnou mluví, abych tě neproplesk. Tak, jdu někoho vyzvednout. Nějakou ženskou z nemocnice. Takže to bude tudy. Tohle není na mapě, tenhle průjezd. Já jsem nechtěl, promiň. Dostaneš se z toho. Nedostane, smůla. Nikdo to neviděl, takže se nic nestalo. Jo, už si tady vzpomínáme, to vypadá. Co se tady děje? Tady nebude někdo střílet beztřestně, jenom já. Hele. Tak, nastup. No hejbej se. No to je dost. Tak. Co je? Num 1 nebo Q pro pohled doprava doleva. Q. Aha. No stiskni home nebo C pro změnu pohledu. Cčko. Filmová kamera. Hele, GTA 2, 1. Teď nevím, která byla. Tadle asi, ta je nejlepší. Ježišmarja, koukám na mapu, nemůžete do mě bourat, když nejsem připravený. No, takže já to stříhnu. Tady je to už druhá ulice. No, je to splněný. $1500, to jde. To bych si nechal líbit. Mohla je taxíkem, měli by to levnější, no. Můžu zajít k Luigimu pro další práci, nebo se porozhlédnout. Jestli si chce vydělat prachy, můžu
Dělat taxikáře, to nechci. Prozlínout se taky nechci, takže já se tady vystoupím. Tam musím určitě pěšky. A jdu na další misi. Luigi said to give you this, so here, take it. Nákupní seznam. Introduce a bat to his face, then take his car, respray it. I want compensation for this insult. Dobře, tak někoho zmaluju baseballovou pálkou. A pak, co se tady děje? Co to je? Pálka? Můžu s tím rozsekat auto? Nemůžu. No, jdu na to. Zelená značka na mapě. Promiň. Takže nejdřív ho zmaluju, potom to přesprejuju. Co je tady ten vchodu? Zkoumám. Aha, on je zavřeno. A hele, něco tady je. Můžu to vzít i autem. Nemůžu, musím pěšky. Vystup. Jakmile se metro otevře, budeš moc jet na Staunton Island. Dobře. Tak, no tak krásně jsem se otočil a ono je to na jiné straně. To bylo těsný. Takže já to musím střihnout tudy. Ježiši Maria. Jedu dál. No, nějaký lepší auto bych si možná měl vzít, aby mi tohle nevybuch. Nebo já si vemu vlastně to jeho asi. A to jeho budu přesprejovávat. Vidíme. Tak, co se tady děje? Já bych vás rozšmelcoval, ale půjdu na to ručně radši. Prý děláš problémy. Stačí? Jo, asi jo. Takže do sprejárny. Já jsem ho sejmul. Sprejárna. Jo, hele, Homer. Ježišmarja, to nedrží vůbec. Co to je? Ježiš, růza. Plave to hrozně. Vemu to tady horem. Sprejárna. To bude někde tady. Aha, tudy se nedá projet. Natočím to. Z druhé strany. Ona ještě daleko. Co za zatočení? To zakvíčení kolama. Tak tudy taky ne. Ale tady se dá projít, ale to není na mapě. Proč mi skáče pod kola? Nechte toho. Nějaký sebevrazy. Tak, tady je to takhle ze zdola, to si ještě pamatuju. Zajedu. Stanu novou barvu, novej lak. Růžový, no, super teda. Ukryj auto. V Luigiho garáži. Tohle to teda... S takovýmhle lakem. Luigiho garáž je úplně někde jinde, než on bydlí, jo. Dobrý. Nechci ho škrábnout. Zajeď vozidlem do garáže, potom vyjdi ven. Vymalováno. 4 litry. Jsem pracháč. Takže jdu zase za Luigim.
čím si měním? Jo, takový kolečkem na myši. Možná na pěstičky, nebo baseballku, takže já se radši vemu pěstičky. No nic si mimo nejede, ale... Tak já si to vemu, no co troubit budeš? Vypál. A jedu. Ježiši Maria. Co to kejve? A tady jsem to mohl střihnout. Ten se zase rozhodl skočit mi pod kola. Místo aby skočil pryč, tak skočí pod kola. Zvláštní lidi tady žijou. Tohle je šílený auto. No. To už je třetí mise, to jde rychle. Mám za chvíli dohraný. Tak. Tenhle ten černoch mi připomíná nějakýho herce. Tak co chcete? How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty. No, furt. Aby ses nezbláznil. Brnkačka pro mě. Jenom mám to na čas, žádný čas nevidím. Jenom bych si vzal něco trošku, co se mínko líbá, no ale tady třeba nějaký auto, to už nestínu. Hej, stůj! Pojď sem. Ty jsi zastavil, pojď ven. Posloucháš sluchátka v autě, no je to logický. Co to má za... Co děláte? Já jsem hodnej, jenom jsem to teď ukrát. Au. S tím jsem vůbec nepočítal tohleto, musím jim ujet. Už by neměl být problém, že? A už nejsou slyšet. Zmizni, hvězdo. Chod nic? Ještě jdou po mně, ježišmarja, se nedá ovládat. No už jsou pryč, tak dobrý, tak můžu zase makat na svý práci, co mám za úkol. Takže to musím vzít někam sem. Co jsem to měl udělat vůbec? Něco s nějakou ženskou zase. Teď jsem to mohl střihnout. Ale co to tady je? Tady něco je? Tady je nic? Pěkný nic. Tak. Střihnu to tudy. Promiň, ježišmarja. Člověk si to nemůže ani zkrátit přes pár lidí. Sakra. A ještě mi to chytlo. Jo, vlastně, když je to na střeši, tak ono to asi automaticky chytne. Dej to sem. Dej mi to. Automaticky běžím. Ježišmarja. Dělej. Ježišmarja, on než ho vytáhne. Jeď. Uf. Musím ztratit poldy nejdřív. Což nebude problém, tak. Dobrý. Co řve? Něco tady řve? Radši pryč. Děravá silnice. Takový díry. To je ještě horší než u nás. Tak co je? Ztratíte mi, ježíš, polda. Polda! Musím ujet prostě. Nemůžu tady jenom tak čekat. Promiň. Ježiši. Jo, tady se schovám. Tak. Bonus za bláznivý skok. No, to. Ani nevím, že tady bylo v jedničce. Teda ve trojce. Jako jednička první 3D GTAčko. Tak zmizni, Poldo. Prostě já tím budu projíždět teda, než to zmizím. Porazím to tady trošku. Tohle asi ne. Co tyhle ty bedny? Hele, info. Co pak to tady znamená? Zaparkuj ve vyznačené oblasti a vystup z vozidla. Vozidlo bude poté zničeno. No. A dostanu za to prachy, že jo? Takže ta oblast, to je asi tohle. Vystoupím.
tím provedou. Oni to projelo střechu. Tak, a je to. Nevypadne z toho kostka železa. Počkej, a kde jsou moje prachy? Oni mi to slisovali, nic mi za to nedali. No to, je, to jsou kšefty teda tohleto. Bude zničeno a nic na to za to nedostaneš. Tak já si za to, za trest vemu jejich. Stempolda, ten už zmizel, takže jdu konečně na tu misi. Ježíš, mám zase tohle kejvací auto. Tak kde to je? Rovně, nebo já to radši stříhnu, tady tam pak zase nepůjde zatočit. Opatrně nikoho nezajet. Není to ta mise náhodou, kde musím jich vozit víc? To bych si měl vzít v auto, do kterého se vejde víc lidí. Když přestaňte blbnout. No tak tady stojím v cestě, no. Tamhle jel taxík pro 4 lidi. Jak jsem se otočil a pak zpátky, tak už tam nebyl. Žež, oni nenechají to troubení. Je tohle to pro 4? Radši si to vemu, abych pak nelitoval. Jo. Nevypadá to sice moc moderně, ale aspoň to má 4 dveře. Tak. Stiskni shift nebo shift pro zatroubení. Já si zase jde jak na vejlet, když nemám čas. No to je dobrý, no, kam mám jet? Zavez Mystic Joey. To je růžová tečka na mapě. Tak tam jedu. Sakra, to je nějaká tma. To hraju v noci? Asi jo, je to takový tmavý celý. Taky svítím, to bych asi... Když by bylo světlo normálně den, tak bych asi nesvítil před sebe, že jo? Jo, to bude ten automechanik, ten je tady někde. Já brzdím jenom ručkou, to není moc dobrý. Filmový pohled. Dej mi pořádnou káru, když jsi ten opravář. Mě nic nedá. Prachy, aspoň. No, aspoň litr. Takže se mám vrátit až později. Tak já jdu zatím za Luigim. Ten mi snad nějakou misi dá. Kudy to bude nejrychlejší, tudy ne. Tady vzdušnou čarou to nevemu. Ano, ono ještě prší. A kudy přehánky. Se ani nepamatuju, že by tam bylo. Neprší v kuse, ale to chvíle má jenom. O, nákladňák. Respektive táč teda. On začíná víc a víc pršet. No, už si to pamatuju skoro. Na spaměť. Tak.
Čuk. Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Amnon Nation opposite the subway. Oni mi dají kvér. Ammunition. Co to mělo znamenat? Takže já se jdu podívat do krámu. Hele, sakra, tady to nějak zleskovatělo celý. Když to tam neumíte obět. A umíte, tak si blbnete. Hele. Nebo ne, radši nebudu škádlit poldy, kdyby to nějaký byl. Vemu tuhle popelnici, dojedu si tady pro zbraň, ale já mám takový dojem, že tam ještě nepůjde koupit. Já musím začít brzdit brzdama, ne ručkou. No. Nevím, jestli to bude mít nějaký význam. Tak co tady? Pro zakoupení zbraně jdi dovnitř. Není na skladě, není na skladě. No nemá nic na skladě. Co se tady zakramal, když se někdo řeže? Co se to tady děje? Hele, prachy. Když se dva perou, třetí bere prachy. Sanitka. Proč zastavujete tak daleko? Musíte pak dlouho chodit. Tak co se tady děje? Mě oživujou. Mě oživili. Jo, oživili, ale co jde pere. Jsou blbci. Co to má být, ty? Pouliční bitva. Jak zdrají všichni. Ty zase oživějí a ty zase začnou prát, ne? Prachy. Druhá sanitka, tyhle. Se jí zbláznilo? Co je, už je tady klid? Ale prachy. No dobrý, já jdu. Ježišmarja, co se tady děje? Co jsem to vůbec měl udělat? Tamhle to mám na mapě, už ani nevím. No, jedu. Teď mi ulítne kapota. No, tak leď. Hele, auto. Asi mám zničit. Vůbec nejede do toho kopce. Uf. Já ho ani nedojedu. Nebo to mám ukrást? Ježišmarja, baseballku do ruky. Jo. Ukrást. Nebudu se s váma prát. No to nejde ukrást. Dobře, jak vás tady... Jo. No tak takhle ne teda. Co uměl zajet radši, to by bylo bezpečnější. Jenže tou popelnicí, co jsem měl. Jasně, zdraví stovka, vidím. Pokud umřu, jsem v nemocnici, jasný. Přijdeš o všechny zbraně a doktoři si naučtují poplatek. A my se skončí neúspěchem. Jasně, chránit se brněním. Takže to jsem zvorhal. Dobře, takže já si vemu nějaký lepší auto. Co to tamhle jede, není tady nic... No, tady, no. No, ale tohle je takový trošku lepší. Sice asi nebude moc rychlý, ale... Dej to sem. Tak. Takže zase jedu za Luigi. Tentokrát už tam trefím poslepu. Nebo ne. Zkusím schválně poslepu tam dojet. Tady zahnu za roh. Jsem tam. Jo. Je, díky za prachy. Tak. Jo, to můžu odmáčknout, už jsem to viděl. Jasně, známe.
Tohle odmáčknout nejde. A teďka do ní teda nabůrám, oni vylezou a já je přijedu. Takhle jsem si to naplánoval a uvidíme, jestli to takhle vyjde teda. Myslím si, že ne, ale uvidíme. Takže tady bych to měl vzít asi přes ten kopeček. No. Strom. Tak a tady je. Takže já to do něj narvu. Co to bylo za zvuk? Jaký letadlo nebo co? Šim. Vylezte tak. A máte to. Nestávej. Tak a je to. Jenže já jsem si asi měl koupit tu zbraň, jenže když tam nešla koupit, tak to jsem měl dělat. Tak teď už zbraně mám, tohle si vemu. A už to jde. Ale co to je? Pistole je na skladě. Famunation. To mi je platný teďka, když jsem ji potřeboval před chvíli, takže já zase zajedu k Lujimu, uvidím co tam. A pak bych se mohl podívat k Joeymu. Jako tohle jede dobře, to jo, ale trošku to klouže. Au. Sakra, jsem si teď nějak... Já chci k Luigimu, já nechci domů. Proto to tady nepoznávám. Ale mohl bych si to auto dát do garáže. Ne, dobrý. Tady zbytečně zdržovat. Tady to zatočím. Stejně ten fialový člověk. Tak. Zase v prostředku, aby všichni měli problém. Tak. Chlupatá koule, jo, nebo co to je? No, zase. Černoherec? Co to bylo za pohled? Tak tohle je ta mise, co jsem myslel. Jak budu muset svážet ty holky. Takže potřebuji auto, který má 4 dveře. To znamená, že tohle nechci. Už to teďka, už to odstartovalo. Pojď sem, stůj. On mi ujel. To je parchant. No, tak to nezačíná dobře zrovna. Hele. Tady někde jsou hned za rohem. Jo, to neurve ani ten sloup. Tak dělej nastup. No, tak to je teda kšeft. Po jednom to tam nemůžu vozit. Musím najít auto. No to byl taxík, jenže jaký je to rozmazaný ten obraz. Jsem ho ani nepoznal. Ne, ještě to jenom sem. Ale aspoň tam dojedu a budu je sbírat tady poblíž. Kolik jich mám nazbírat, ani nevím. No, trošku jsem si to zkrátil, ježíš tady k poldům, jo. No, jedna holka, ale že bych vzal policejní auto, to bude zamknutý, tam se nedostanu určitě. Nějaký taxík by se udělal, ale co je tohle? Sice stará popelnice, ale má to 4 dveře. Dobře, no, to bych mohl naložit 3 teďka, najednou. Ježiši, to jede ještě hůř než tamto snad. Nebo jestli je to to samý. No, tady se jedna byla. Mám se pro ní vrátit. Oni jsou daleko. No, vidím to na neúspěch teda. No tady s tím autem teda jako nevím. Tak. Naskoč. Střihnu třeba tudy.
Tady na rohu bude další. Tady. A měl bych ji nepřejel. A dělej. Ty aspoň trošku popoběhnou. Tam ty se ploužily vždycky. Když už jsem v tom, tak můžu vzít i tu jednu nějakou. Ale to vemu tady při cestě snad. Jestli bude při cestě. Z kopce to docela jede. Ježišmarja, to je nějaký velký provoz. Tady bude, to jsem to měl zatočit jinak, ale to nevadí. Ježiš. Tady na rohu. Jeď, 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 šlápni na to. No, to brzdí mi očima. Tak. No, zrovna tady bych si mohl ukrást taxíka, ale nemůžu. No, doleva, doprava, takže jedu rovně a přímo do sloupu. Tak tentokrát to vemu. Ne, přes chodník, poctivě. Holky 4, no, dobrý. Kolik ještě, sakra? Nevím, nevím. Já už si to auto nechám, už to nebudu měnit. Ježiši, všichni do mě nabourejte. Ne, vemu to tamhle k té tečce. Minuta, to nemůžu zvládnout. Já vemu tak dvě, jestli to poberu, jestli to stihnu a uvidíme, jestli to bude stačit. Že všechny nemusím, myslím. Dobrý. Tak ještě jednu tady při cestě. Tak si rozjeď ty popelnice. No, to vypadá při cestě, on je to úplně někde. Na druhém konci města. Ježkovy zraky. To vůbec na téhle mapě. Tam, ježiši, co tady dělá? To nestíhám. Kortej s tou plečkou. No to nevědu ani na to, že bych to měl stihnout. 13 sekund, no tak to je blbý. To se nedá tady s takovým šrotem něco tady dělat. Je se splněna. Stačilo. No tak dobrý, no tak já jedu za Joeym. Koukám, že stejně ji nám nemůžu. Si to střihnu s kratkou a sakra. No, docela jsem si to zkrátil. Ale, luky, měl byste uhnout. Já vám to říkal. Neměli jste nějaký prachy? Měli. Moc ne. Dej to sem. Jak běží. Tak tam musím ručně, nožně, teda pěšky. Ježíš Maria, on nedělá. A co mám teďka dělat? Pojedu domů. Tam si to sejfnu a pojedu tam taxíkem, nepojedu. Už se pro ně nebudu vracet, je moc daleko. Tak tohle můžu projet, ten křoví? Nemůžu. To je pevný. Je to možný? Jo, můžu. No, tak co to bylo? Ale dělá to trochu hrbou. Dobrý. Takže domů. Tady bych to vzal tudy. Co na to řekne? Jo, tam je podpláceč, když mě u něj poldové. Tak a jsem doma. Ale něco se tady děje. Tady proč tu? Ono by to mohlo zmizet, ne ty ikony. Každé vozidlo, no, než si ho vyzvednu, jasně.
Baseballku mám, tu nechci, to jenom když umřu. Jít do dveří pro uložení hry. Nemůžu během mise. Dobře, takže já si to uložím. Kolik mi psal, že tam mám bejt? Co mi opravilo auto? Myslím, že je mezi 9. a něčím, takže už tam můžu. Už je taky den, konečně trošku světla. Zrovna jedu tou tmavou stranou, jemu to radši v protisměru. Kde je víc světla? To je zase to kvíčící auto. Tak, tady to budu muset někdy vzít doleva. Co to tady je za parkovanýho? Nějaký podezřelý auto. Hele, počkej, tamhle se dá... Dá se tam vylíst? Čemu to tady je? Schody někam. Na střechu, to je zajímavá věc. Noviny na střeše. Co je tohleto? Cedule. Ale. Tak já to, dobře, já to slezu, když se to obojí. Co to je? Zabij 25-3. Triáda, co mám? Důležitá nekonečno. Co pak já vím, co je triáda? Jseš triáda, asi jo? Tak tyhle ty monterkáře, jau! Maria, kde jste vzali? Jsou tady asi jenom tady na to. A kolik ještě? Au. Výtržnost se nezdařila. No, tak to na mě nemůžou takhle. Nejsem Karl. No. A jedu k tomu Máňovi. Už je zase nějaká tma. Už mě zase neveme. Co to je za bábu? Mezi 5. a 21. Takže bych si to načet. No, si to asi nenačtu, tady to nejde. Takže on dělá od 5. Ten taxík bych si mohl vzít a mohl bych zatím taxikařit, než bude 5 hodin. Hej, taxi. Hele, nazdar Killjoy. Payback jsem hrát nechtěl, no. Možná to taky dojde někdy, no. Ježišmarja, trošku tady jsem pocuchal nervy pár lidem. A potřebuji najít taxík. Co tady blbne? Ještě 5 hodin musím čekat. Do těch 5 hodin určitě taxík ani nenajdu. A hele, tady je uzavřená silnice. Tam se mi pak odevře další to město. No, taxík nikde. Už jenom 4 hodiny. Takže to tady budu moct takhle blbnout, dokud prostě on neodevře. Nějaký taxík sakra by tady někde mohl být, ale teďka v noci asi moc nejezdí, jestli je to takhle vymakaný teda. A počkej, můžeme se podívat, jestli je vymakaná voda. Když na ní najed... Ono to zmizelo, než jsem to stihl vyzkoušet. Jestli na tamhle to můžu vyzkoušet na další. Jestli to stříká krz to auto nahoru. Jo, stříká, ale to vymakaný není ještě. No. Takže kolik zbývá? 4,5 hodiny. To je furt moc dlouho. Já se jedu vyspat asi. To bych musel jít ale na druhou stranu.
Možná tady v té čtvrti prostě jezdí tyhle ty blbý auta. Tak se musím přesunout jinam. Hele, taxík, ale starý, nevadí. Zkoušíme. Co je? Ježíš Maria. Já už myslel, že mám zákazníka, on to byl Polda. To musím se setřást nejdřív. Člověk kouká na mapu. Takhle to dopadá. Potřebuji setřást Poldu, než můžu začít tady něco dělat. Co to je? Nějaká opravna. Nějaký park, nějaký hřiště. To je podplácedlo. Oni už mě nehonějí. No, ale jinak bych se toho tady zbavil, dobře. Takže zkusím někoho odvíst a vydělat si prachy. Tak, takže jak na to? Na mapě nic nevidím. Myslím, že se zobrazovali na mapě, jako ty, co chtěli odvíst někam. Nebo tady takhle zastavím u něj. Mám vůbec rozsvícený to taxi? Kdo to zase troubí? Člověk se tady nemůže ani vychutnat. Tenhle z baseballku asi nebude chtít odvíst. Nějakýho normálního člověka potřebuji potkat. Tady. No, tak ten mi zase skáče pod auto. Ale jako takhle jedu. Náhodou nechceš babku odvíst? Máš otevřený dveře. Já musím nějak otevřít, nebo počkat. Nastavení, ovládání. Ježiši Maria. Klaxon, to jsem použil, to nic nedělá. Submise, jo. Kapslok. Kapslok zkusím. Takže kapslok. Jo, teď teprv. Babka, ne, tak chce někdo jiný. Tady někde je? Tady. No, já jsem zkoušel klaxon, ale klaxon nefungoval. Musí se speciálním tlačítkem, respektive kapslokem teda, zapnout, že chci odvážet lidi. Tak. Co mi to tady parkuje? Jo, to jsem já asi tady nechal někdy. Ani neuklidějí, to je růza. To na čas 45 sekund. Tady to vohnu nahoru. A je to, kolik za to dostanu? Schválně, jestli to má vůbec význam. Ještě v druhé ulici. To dostanu nějak málo, určitě stovku nebo něco takového. 300 pade. Docela to jde. No ale už je 5 hodin, už můžu jít za tím Joeym. Já to zase vypnu. Dělek 341. Tak a co po mně bude chtít Joey? Tohle aspoň trošku jede, už je zase hnusně. Tady nemůžu... Furt tady jezdím pod mě a v dešti. Zkrátkou bych si to mohl vzít, ale jde takhle. Nějak okolo. Že tady zahnout? Tak. Hey, I'm bored. When you gonna drill me? In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Farrelly brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect.
Lips Ferrelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8. No, kdyby to bylo v reálu, ty prachy, to bych taky taxikařil. Go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, you won't be eating forever. Ježíš, zase něco na čas. Aspoň nemám úplnou pličku, takže to je úplně jedno, protože tady budu bourat do sloupů zase místo toho. A lidičky, to je takový počasí a všude plno lidí. Taxíky vždycky jezdili v GTAčkách dobře. I tenhle starý to potvrzuje. No, do toho kopce už se mu moc nechce, ale... Tak, co se to tady děje? Tohle si mám vzít. Mám ho zavíst k 8 balů. Tak ho tam zavezu. To je tady na okraji. Co to bylo? Nějaký jiskry mi lítaly od kola. No, nebudu to řešit. Nevím, jestli tady se dá píchnout kolo. Počkat, já jedu nějak blbě, ne? Už jo. Ježišmarja, já jsem ho zničil. Musím ho opravit. No tak to už nemůžu stihnout. A můžu zajet teda nejdřív sem a pak ho opravit. Aktivuj bombu pomocí numlock do nebo levým kontrolem vybuchne, jakmile nastartuje motor. Takže se do auta jsem dal bombu. On do toho potom nastoupí a odpráskne ho to. Ale musím to stihnout, takže já se jdu teďka opravit. Ježiši. 3 minuty něco. To vemu tady přes tu... Ne, nevím. Tady to vohnu. Tady to musím říct krátkou. To se mi asi vymstí. Ne, dobrý. Jo, tady se opravím. Ježišimaria, takhle to můžu tam zaparkovat jenom já. Tak, opravujte, rychle, 3 minuty to bych mohl stínout. On ve mě nepoznají a teďka to nesmím škrábnout. Trošku jsem to škrábnul, ale nevadím to. A teď opatrně, 3 minuty to je spousta času. Není to daleko, je to tady za rohem, nahoře, vím kde. Takže hlavně nedělat blbosti, pomalinku, v klídku. Pomalu, dobrý. Zase tady mi neuklidili toho taxíka, to mi tady teďka překáží. Jděte! Bába jak dělala, že neumí chodit a teď tady běhá. Teď zaparkuju, 2 minuty v pohodě. Aktivuji bombu. Aktivovalo se to. No to nic to nenapsalo teda jako. Moc tomu nevěřím. Tam bylo levej shift, ne? Jo, kontrol. Pryč, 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 pryč. Jo, dobrý.
ta cedule. Jeste, dokud nevybuchnete. No, 10 000. Asi budu gangster, to vynáší docela. Jau, jak víš, že jsem to byl já, co děláš? Já jsem tady takových lidí a on si vybere zrovna mě. Pryč. Počkej, jsi tady sám? Tak počkej, já nemám žádnou zbraň. Tak pojď ty. Dovolovat si na mě nebudeš. On si dovoluje. Dobrý. Ale jdou po mně poldové. Že bych si vzal poldy. Můžu to vyzkoušet. Caps lock. Domobrana, hej. Ne, nechci žádnou domobranu teďka. Chci se zbavit poldu. No, ta aktivace bomby byla kontrol a nebo něco na numerický, myslím. No je to navíc kláves. Nevím, jestli se s policejním autem zbavím policajtu. To je otázka. No, střílnu to. Co se to děje? To něco zvoní někde. Ale, co to je? Telefon. Můžu to vzít? The name's Chox, Marty Chox. I run the bitch and dog food factory around the corner. I got money troubles, but hey, who doesn't, right? I'm meeting my bank manager later. He's a crooked bastard that keeps bumping up the loan repayment so he can cut a slice. Take my car, pick him up, and bring him back here. I got a little surprise for that blood-sucking leech. Nějaká vedlejší mise. To si ani nepamatuju, že tady něco takového bylo. No, pěkně jsem to zvedl. Takže... budu tady něco vyvíst. Ale to je vnitř. Takže jdu dovnitř, kudy se tam leze. Samozřejmě... úplně na druhé straně tady. Dobře se to. Tak. No to se ale zbavím tohohle pojízdního auta pěkně. Přestříkat policejní auto to nepůjde teda. Takže teďka... doufám, že jim nevadí, že to trochu omlátím. Radši si budu dávat trochu pozor. Ale je to blízko. Jo, tudy projedu. Sice to není na mapě. Tak. Proč já skončím vždycky u takovýhle šunky? No, alespoň se nejezdí daleko. Tak. A tady se bude něco dít. Ten, než tam dojde. Aha, ještě mám něco dělat. Já myslím, že to tím skončilo. Zaves auto do myčky tam bylo nebo něco? Asi ho chtějí přestříkat. Nebo slisovat, nebo něco takového. Hlavně, že ho můžu poškodit. Tak to je v pohodě. Šiš, jsem to chtěl udělat. Ty zkratky tady moc nevycházejí. Rovně? Jo, to bude do toho. Do toho šroťáku.
zrovna. No, to nevadí, tak já už to tam přivezu trochu sešrotovaný. Je trochu děravá silnice, nevadí. Už. Trochu větší díra. Jo. No tohle už jsem si před chvíli vyzkoušel. Takže slisujeme. Nic mi za to nedají. Takže já si jim tady zase můžu ukrást to jejich auto, auto, který už jsem jednou ukradl. Nemají to vymakaný, projede to tím stropem. Ten magnet. Jo, teďka, aspoň za misi jsem dostal prachy. Takže vedlejší mise za litr. No. Takže teďka bych ještě zajel za Joeym. Furt tady chci zapínat nějakou celkovou mapu. A tady asi není, nebo je? Musím se musel podívat do nastavení a tam se mi líst nechce. Ne. Jsem ho nakop trošku. Tak to vemu tudy, no. Ježiši, jsem tam rozstřelil jak na kulečníku. Tohle auto jede docela dobře, až na to, že se tak strašně kymácí. Ježiši, zase tady zvoní telefon, já se tam nedostanu. Musím to vzít, když to vidím. M jako mapa. M? Nefunguje. Se podívám ještě do nastavení teda. Nastavení... To tady asi nebude. Střelba noší... Radio klaxon, změnit pohled, skok, sprint, ruční brzda, cíl... Co to je za cíl? Věž tanku, vládaň tanku, podívat se za sebe. No není, tak tady asi mapa není. Takže. No zase tady ten maňas něco chce. Furt tady mám to policejní auto. Trošku jsem to škrábnul. Jedu vyzvednout zloděje. Tak repago máme. Tohle jde taky pěkně. A dokonce se jí dobře ovládá. Zloděj. Který z nich to je? Ten první. Co? Oni jsou dva? Aha. Jo, zloděje jako dva zloděje. Aha, myslel jednoho. No, San Andreas mapa byla... To je možný, ale San Andreas jsem já ani snad nehrál. Nebo jenom chvilku. Ale jinak v jedničce a v dvojce taky mapa nebyla. Tak tady to asi ještě nevymakali. A ono to zas tolik nevadí. Tak. Je tam zase rozmázne a já zase půjdu sešrotovat auto. Jestli jo, tak už příště si ten telefon neberu. Easy there, partner. Whoa!
rozmás je. Takže přesprejovat tentokrát. Takže přesprejuju. Jediná sprejárna ve městě. Sakra, jaká mlha padla. Tak teď tma a mlha, to ještě déšť by do toho mohl jít. A pak už bych neviděl vůbec nic. Takže já jsem to vzal zase špatnou cestou, nebo co? Ježiši Maria. No, zvláštní manévr, ale vyšlo to. To je ta zkratka. Tu už jsem jednou jel. Moje oblíbená přestříkárna. Tak, prachy na Valté, nebo to ještě musím vracet? Zavez zpátky do továrny. Ale neřekli, jestli ho můžu zničit, nebo ne. Asi můžu, ale... radši to nebudu pokoušet úmyslně. Abych se nemusel vracet. Ale ono to se to stejně stane. Bych ideálně chtěl, aby tady bylo furt světlo a jasný počasí, protože to je nejlepší, všechno je krásně vidět. No až teď jsem si všiml, že mám žlutou barvu, do té doby to vypadalo nějak, no takhle vypadá zelená. Nebo mám zelenou a tam svítilo něco žlutého. Vstup z vozidla. Vypadá zeleně. 3000, dobrý. No, je to zajímavý. Takže já si vemu tohle svoje. Co jsem si tady odložil. Policejní misi nechci dělat. To je moc poctivý. Takže zajedu za Joey. Tak. Ještě bych mohl udělat jednu misi tady z toho. No, tohle si pamatuju, že tady dělal na té čtyřkolce, nebo co to je. Ale už nevím, co mi dá za misi. Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's Triad territory. Koupit bouchačku si mám. To já si koupím. Ale já ji mám, tak já si ji nemusím kupovat, ale asi nechám brokádu. A jdu rovnou tam, kam mám jít. Akorát, že mám málo životnosti, to bych se mohl stavit tady v nemocnici. Ta je tady, jo. Vyléčit se. To není, to je až tamhle. Tady jsou poldové. Tady je nemocnice. Můžu si to vzít i autem? Nemůžu. Jo. Takže dobrý. A teďka tady se bude něco dít. Mě zabijou, doufám, že si můžu později pořídit i nějaký brnění, nějakou vestu. Protože těch 100 životů mi nějak moc jako nadlouho nevydrží. Tak co se teď děje? Ne, tak tamhle to. No a když běhám takhle, jak... Maria, to jsem si vzal zbraň teda. On mi radil, co si mám vzít. No, on mi ještě ujede autem. Ještě mi došly náboje, dej to sem rychle. Jeď. Ne. Ještě mi to bude chtít ukrát zpátky, ne? Tak musím znova.
Tentokrát ale... A to musím jít jinak, jenže já nemám zbraně, takže já si asi půjdu koupit nejdřív. No akorát, že já už nevím, kde to bylo ten krám. To bych ho tady musel hledat někde. Ta brokovnice je na prd. No, za prvý na dálku je na prd a za druhý, než z toho vystřelí, tak to byla doba. Bylo to někde naproti Luigimu, to, ten krám se zbraněma. Myslím, že jo. Jsem si to zase vzal. Ale tak si, ten bych si mohl vzít. Vystup. Ukradni. Mám konečně normální auto. Takže já si to... Machine car bych na něj použil, no. Taký rotačák by to chtělo. Ten mi jen tak nedají. Tady někde to bylo. Myslím, že tady... Támhle už to vidím. Ale rotačák mi dají až, asi až na jiném ostrově, protože tady... Co on tady má? Tady nemá na skladě ani uzinu. Má jenom tady tu pistolku. Můžu si koupit víckrát? Můžu. Já musím kousek odejít. Nebo musím počkat. Tak já chvíli počkám. Ještě si koupím jednu. Jo. Tak to by mohlo stačit. A teďka musím zase zaujít. Zkrátka. No. Ale kdybych na něj šel z druhé strany, tak on by třeba neutekl do toho auta. To bych mohl zkusit. Jestli na něj nebude čekat jiný auto na druhé straně. Tak tohle můžu odmáčknout. Tak a teď se ukáže pravda. Pistole mám. Vezmu to tudy. Jo, ten parchant tady má připravený auto. Čekat, kdyby se to zvrtlo, já mu to radši zablokuju. Tak. Míčit to nebudu, nebo náhodou. Tady půjde polda kolem a zabásne mě. Tak jste nečekali, co, že přijdu z druhé strany. Jsem zvědavý, co udělá. Sakra, mám nějakou moc citlivou myš. Utíká na druhou stranu. Oni mě zabili. Dobře, tak to neměli dělat. Takže já musím odprásknout. A nebo ještě bych tam chtěl jinak. Buď je tam musím všechny postřílet a pak ho dohonit. Jenže kdo ví, co on udělá. Třeba si ukradne auto a ujede mi. A nebo... bych tam prostě jenom nakouk. Vrátil se zpátky pro auto a pak ho přejel. To by jaký možná šlo. Bylo by to jednodušší, protože teďka zase zvoní, ale nejdu tam. Protože si nechci zase kupovat další zbraň, když mi se brali. Zdržuje akorát. Takže já zkusím vyplašit a přejet autem. Schválně. Jestli to půjde. Jsou tady lepší auta. Dej to sem. Tak. Naštěstí je to blízko, takže tady můžu experimentovat. Že nemusím někam půl hodiny jet. Tak. Že on bude utíkat na druhou stranu. Tam žádný auto nebylo, pokud si pamatuju dobře. Tak, takže já ho vyděsím,
Skočím do auta a rychle ho zkusím zajet, jestli náhodou. Tak. On už určitě zdrhá. Na mapě to vidím. Jeď, rychle, rychle, rychle. Tak, teď to postřihnu tudy. Teď mi přijde naproti. Kde seš? Jo, tak ty máš... On se mu tady spavlo auto. To teda ne. No, co uděláš teď? To mě po mně ale budou tam ty... Rychle zajed, no. Tak, 10 000, pěkně. Nějaký kupování zbraní, úplně zbytečná věc pro mě. No a abych si to teďka safenul. Tady s nějakým lepším autem. Že tuhle popelnici nechci ani vidět. Cože? Nějaký polda někde? Nic? Dobrý. Jenom tady někdo pořvával. Jo, to jezdí rychle, takový nezvyk. No i když já tam mám teďka uložený tamto auto. Ale tohle je líp ovládatelný než tamto. To je možná rychlejší, ale tohle se líp ovládá. Furt tady nemám žádnou zbraň, jenom baseballku. Takže... uložit? Ano. OK. No a to by pro dnešek mohlo stačit. Pokračovat budu zase příště. Já bych chtěl udělat, kdyby se mi podařilo, že bych každý den streamoval vždycky kousek. Ale nevím, jestli to zvládnu. Dokud bych to nedohrál, protože bych to chtěl dohrát a třeba se mi to povede. Tak uvidím, jestli zítra to bude komplikovanější, ale mohlo by se taky povíst. No. Tak se zatím mějte.